Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Tentokrát s dalším z řady československých tanků. Už se dostáváme na čtvrtý tier v těch replayích a tam je jediný tank a to je střední tank Vzor 39. Kdo chcete, můžete se podívat na recenzi tohoto stroje a rovnou na začátek řeknu, že kdo se nedíval na recenzi, tak bych tenhle stroj shrnul asi tak, že se zase vracíte k takové té nezábavné šedi československé větve tankové. Jestliže ta trojka, ten třetí tier s tím zásobníčkem byly zábavné stroje, tak zkrátka ta čtyřka už zase patří mezi to něco středního na čtvrtém týru, co okamžitě zapadne, vůbec to není zajímavé, vůbec to není zábavné, prostě rádi se toho zbavíte a v podstatě nemůže se nikdo nikomu divit, protože ten tank opravdu nenabízí prakticky nic podle mého, čím by nějakým způsobem zaujal. Máte 47mm rychlopalné dělo, dáváte vlastně rány za 60, 60 je alfa, nějakých 83 nebo 86 je základní penetrace, penetrace z goldy, pak je 132, to je velmi jako zajímavý rozdíl, řekl bych dost výrazný. Takže řekl bych, že se vyplatí rozhodně nějaké goldy na tomhletom stroji vozit, samozřejmě hlavně pro použití, jestliže skočíte do hry, kde máte hodně týrů 6. No ale na typa 95 opravdu nepotřebujete nic takového, toho můžete rozložit na molekuly i s tím dělem se základní municí nebo se základní municí. Celkově ale tenhle ten stroj musíte hrát hodně opatrně. A rozhodně ne takhle hloupě jako já vyčuhovat, abyste od AMX-40 dostali za 122. To je něco, co opravdu vás nepotěší a musíte tomu podřídit další vaše hraní. Mobilita, no tak to otáčení, žádná sláva, můžete to vidět, maximální rychlost nějakých 45 km za hodinu a to je maximálka. Takže než vůbec se na tuhletu rychlost dostanete, také to hodně trvá. Nějaké takové to zajíždění, výjíždění, výstřel. Také ten stroj na to příliš použitelný není. Vyčuhovat kdekoliv znamená, že ráno koupíte a neodrazíte, byť nějaký ten pancíř tam máte, o tom ještě bude řeč, ale zkrátka je to spíše použitelné proti těm týrům 3, ale i tak jste viděli, že ta T-127 mě tam bez problémů penetrovala, jo? Takže to asi není úplně dobrá známka toho pancíře, ale občas vám může pomoci, to je pravda. Extrémní opatrnost opravdu, řekl bych, maluje obrysy celého tohoto stroje, protože jakmile se na vás někdo zle podívá, tak je s vámi zle. A je jedno, jestli to 9-2 nebo jiný nějaký ještě příšernější stroj. No, AMX-40 to je určitě stroj, který prostě potkat nechcete a na který je potřeba ládovat goldy, což já teďka činím a vůbec se za to nestydím. I když je stav 11-10, prohráváme na HPčka. Je tady hromada tanků na ránu. Víte, že 11-10, 11-11, 11-12. A najednou máme velký problém. Já bych potřeboval si schovat nějaká ta HPčka, takže vycouvávám z téhleté pozice. AMX-40 je stroj, kterému se musím opravdu vyhnout a mít ho na distanci. Ještě tady někde běhá PZ1C, to je opravdu také tančík, který, jestliže mě potká zezadu, tak se mnou udělá rychlý proces. Jedna rána nevyšla, musím tu 40 zabít co nejdříve, naštěstí do kupulky podařilo se. No ale naše B1 skončila s rukou nepřátelské B1, no a teď už je to 12-14 a je to asi všechno na mě. Nikdo jiný nezbyl, kdo by s tou bitvou ještě něco udělal.
No a tak není pochyb, že moje kroky musí mířit na náš cap, který je obsazován. Čas na to není, vidíte ta mobilita. Jedu po perfektním terénu a přesto jste na nějakých 42, 3. Prostě opravdu žádný rychlík to není, ještě navíc, když neumíte řídit. Pravděpodobně tam bude B1. Uvidíme, koho tady překvapím. A nakonec tady přijeli oba, takže PZTNC kepovalo. A tady jsem u toho, co jsem zmiňoval. Ten pancíř proti těm tankům, které nemají příliš penetraci, nebo mají obecně problémy s penetrací, jako je právě B1, tak to může být vaší výhodou. On když goldit nebude, tak bude mít s vámi problém, když nebudete samozřejmě bokem. Rychle ujet, to byl můj cíl. PZ1C je taky další tank, který prostě, když se natočíte zepředu, tak má s vámi velký problém, pokud nenabije goldy. Vemte si, že vlastně ten turret má nějakých 60, spodek 30, tuším. Je to už je dostatečné množství pancíře, nebo dostatečný objem pancíře, který vás může ochránit zrovna před takovýmito tanky. A to pustím dál. 5 kg cap jsem zachránil. No a teď už jenom Artina, trošičku jsem si tady počkal, co kdyby náhodou mě tady chtěla ostřelovat. A vidíte, že jsem dělal velmi dobře, že jsem počkal. Přece jenom 82 HPček, Vespe je sice trojková Artinka, ale kdo ví, jak by to dopadlo. Ten pancíř je opravdu spíše hlavně ze předu a i takový sporadický, ale fungovat může, jak jste se přesvědčili před chviličkou. No ale proti Artinám opravdu na to spolehat nemůžete, to jste opravdu pro ně lahůdka. Ale ta trojka by mohla mít s vámi problémy, ale 82 HPček je skutečně málo, takže příliš bych tomu nevěřil. Předpokládám, že Artina zůstala tam, kde zůstala. Snažím se tady využívat toho křovíčka a vlastně překvapivý úplně až na poslední chvíli. Nemám tady žárovku, takže je možné, že svítím, což bylo pravděpodobné, protože on tak jako vyjel. Naštěstí vystřelil, unáhlil se a já mohl zabezpečit válečníka, vítězství pro náš tým a možná i jednu medailičku. Je to jako se všemi těmi československými nízkými týry. Hodně hráčů to hraje. Ty nároky na to, abyste získali tankistu hrdinu, jsou poměrně vysoko, takže jiné to nebylo ani u středního tanku vzor 39 čtvrtého týru československé větve. Tankista hrdina na Ensku se nakonec objevil, k tomu velká ráže, ještě tam byl obránce za schození kepu, válečník za 6 kg. Druhá tabulka je také zajímavá, 1224 damage 6 kg, to není, myslím si, vůbec špatné. 1067 základních expů, ještě kolega z chaty výrazně pomohl k tomu, aby jsme zvítězili. Poslední tabulka, vypálenou výstřelu 37, zásahu 31, průstřelu 23. To dělo není zas tak špatné, možná na to snajpení se by s ním hrálo lépe, na blízko, kolikrát to dávalo různé detraky a takové věci, které samozřejmě nejsou špatné, ale když potřebujete penetrovat a hlavně ničit nepřátelé, tak detrak byste rozhodně vyměnili za nějaké to poškození udělené. Tamhle ještě červeně svítí automatické doplnění munice, vidíte, že ty goldy jsou opravdu u 39 drahé, k tomu ještě jsem tam měl buchty, takže minus 10 000. Nakonec tedy takhle v mínusu, na druhou stranu, jestliže jste poslední v té bitvě a máte zabezpečit vítězství, nemůžete brát ohled na svoji peněženku, pokud si to samozřejmě můžete dovolit, ale měl by vás pak hřát ten pocit zadosti učení v podobě vyhrané bitvy. Dobrá, tak tohle byla extrémně opatrná 39 na Ensku. Tenhle tank zkrátka se podle mě nedá hrát příliš jinak. Agresivně možná ano, ale stále myslet na to, že nemáte moc HPček, prostřelí vás každý od týru 4 výš, někdy i bez problémů týry 3. No
a tomu přizpůsobit celé hraní s tímhle strojem. Dobrá, tak to bylo krátce z Ensku. Já doufám, že se vám replay líbil. Pokud ano, budu rád, když dáte tomuto videu like, případně budete toto video sdílet nebo dáte mému kanálu odběr. A já se budu těšit u dalších replayů, návodů nebo recenzí z Vodka. Mějte se.